přišel na jednání zastupitelstva města, nebo 19. zastupitelstva města, omluvený nebo žárazený a paní Můžeka Pokorová to mluvili. Vím zprávy o sáru, že přijde v klubě. Přítomen, takže přítomen je 3, 6, 9, 10, 11, 12 zastupitelů. Na začátek tohoto jednání zastupitelstva mi dovolte, abychom přistoupili ke složení slibu zastupitele. Jak víte, rezignoval na svou funkci zastupitele Josef Nováček. Dalším pořadí, tak jak určovala listina, byli osloveni a někteří odmítli. Takže zastupitelem, budoucím zastupitelem, který myslím, že svět, je pan Jiří Krdice. Já bych vám zejména na tobě, který přečetl slib zastupitele, který zní: slibuji věrnost České republice. Slibuji na svou čest a svědomí, že budu svoji funkci vykonávat svědomitě zájem města, jeho občanů a řídit se ústavou a zákony České republiky. Dovolím si tě vyzvat ke složení slibu. Slibuji. Děkuji.